V neděli 17. ledna se v Lovosicích uskutečnil basketbalový miniturnaj U11, kterého se zúčastnila Ústecká Sluneta, Levhartice z Chomutova a domácí hráčky. V prvním zápase vyzvala Sluneta domácí tým. Po zahřívací první čtvrtině ústecký tým přidal a připsal si jednoznačnou výhru 82-10. Druhý duel byl mnohem vyrovnanější, ale i když Levhartice bojovali až do posledních vteřin, nakonec se museli smířit s těsnou porážkou 35-30. V posledním souboji narazil lovosický tým na Chomutov, kterému vzdoroval pouze v první desetiminutovce a poté se projevila větší herní zkušenost soupeřek. Ten první zápas byl hodně vyrovnaný a nakonec jsme to v závěru nezvládli, takže jsme prohráli asi o 6 bodů. A v tom druhém zápase bylo přece jenom vidět, že jsme hráli proti mladším dětem, takže to až na teda ten začátek pak mělo trošku jednoznačnější průběh, ale i tak si myslím, že si děti na obou stranách dobře zahráli. Pro lovosické mladé hráčky je to první soutěžní sezóna a je tedy jasné, že zatím sbírají herní zkušenosti, což potvrdil i asistent trenéra. Takové ty turnaje, no, jako většinou prohráváme teďka, ale fakt se od toho turnaje, od turnaje se zlepšujeme. To je vlastně naše první sezóna, že tady ty děti ještě nehrály, minulý rok jsou všichni úplně nováci všichni, no. Takže snad to za rok už budeme vyhrávat. V turnaji nakonec zvítězila Ústecká Sluneta, následovaná Chomutovskými Levharticemi. Domácí Lovosice skončily na posledním místě.